Dnešní díl Cyklotoulek z Rakouska začínáme v Blansku. Blansko sice není vyhlášeným rakouským střediskem, ale začíná tady etapa cyklostezky Eurovelo 9, která nás do Rakouska dovede. Trasa Eurovelo 9 vede od moře k moři. Od Baltu k Jadranu. Od metropole polského pomořského vojvodství Gdaňsk po největší město Istrie, chorvatské letovisko Pula. Celkem měří 1930 km a někdy je označována jako Jantarová cesta. My ovšem pochopitelně nepojedeme devítku celou a nebudeme hledat mineralizovanou pryskyřici třetihorních jehličnanů. Najdeme dnes pro vás několik míst k zastavení na její cestě Dolním Rakouskem. Přes kaskádu tří přehrad, vodní dílo Nové Mlýny a Břeclav jsme tam coby dub. Jen asi 20 km od českých hranic narazíme na Wilfersdorf. Kdo má rád zámky a historii, určitě si rád doplní trojlístek lichtenštejnských zámků Lednice a Valtice. Lednicko-Valticko-Wilfersdorfský areál byl ještě před první světovou válkou v podstatě společným územím se společnou historií a společnými správci rodinou Lichtenstein. Její rodokmen pochopitelně na zámku najdete. Jděte po zvuku zpívajícího papouška. Kdo nechce poslouchat jeho starou písničku, může si vzít audioprůvodce v češtině a projít si 42 zastavení zámeckého okruhu. Zámek je nejstarší část majetku rodu Lichtensteinů. Vlastního nepřetržitě od roku 1440 až dodnes. Úkolem zámku je správa okolních pozemků. V roce 2005 byl zařazen mezi 50 nejzajímavějších výletních míst v Dolním Rakousku. Tento záměr zahrnuje prvotřídní pamětihodnosti, mezi které patří kláštery nebo hrady a samozřejmě také náš zámek. Pokračujeme po Eurovelo 9 a prosmíkneme se kolem Vídně, abychom zamířili do Bad Voslau. Ostatně jako mnoho dobře situovaných vídeňských rodin už téměř 200 let. Vstoupíme do areálu zvenku nenápadných lázní a jsme rázem v jiném světě. Génius loci z tohoto místa vyloženě stříká. Voda vyvěrá z hloubky 660 metrů a má pouze 21 stupňů. Během 2,5 dne se v bazénu vlastně kompletně vymění. Díky těmto okolnostem může být naprosto bez chemického ošetření. Je to opravdu výjimečné. Celkem tu máme 7 pramenů a 4 z nich se nachází v našem areálu. Vzniklo tu skvělé koupaliště, kde si zaplavete v krásně čisté minerální vodě z Voslau. Minerální voda nám tu teče z kohoutku. To je něco, co jinde nenajdete. Vejdete dovnitř a tady se můžete osvěžit, třeba skočit rovnou do přírodního jezírka. Ale nejde pouze o osvěžení. Můžete se také napít přímo z původního pramene a vychutnat si krásnou, čistou foslauskou minerální vodu. První koupaliště tu vzniklo v roce 1822. Tehdy ho tu jako frýskou plovárnu nechal postavit hrabě Frýs I. Také se postaral o to, aby se zde mohli koupat všichni obyvatelé města. Ve své současné podobě, tak jak ho tu vidíš, funguje už od roku 1927. No tak máte dvoustý narozeniny. Brzo. Vykoupat se pochopitelně můžete i vy. Koupaliště je veřejné a za 10 euro můžete strávit den v minerálce, kterou si normálně kupujete ve skleničkách. Já si taky nakonec jenom naberu do bidonu a mířím do Bádenu. Pohybujeme se v dolnorakouské čtvrti Wienerwald, což značí, že jsme stále na dohled od Vídně, z níž si do Bádenu jezdili lidé odpočinout od ruchu velkoměsta. Dnes je to sem z Vídně asi 20 minut vlakem a pochopitelně jsme stále na Eurovelo 9. Promenády, mimochodem v tomhle domě několik let skládal i Mozart, parky, mimochodem jeden z nich je největší růžová zahrada v Rakousku, a v parcích největší venkovní festival fotografií v Evropě. Máme zde přes 2000 fotografií ve 30 galeriích. Jejich autoři jsou světoznámí fotografové, kteří jsou vyhlášeni ve svém oboru.
Tématem letošního festivalu je Na východě mnoho nového. Zabýváme se tedy východoevropskou fotografií, takže mimo jiné také českou fotografií. A dalším důležitým tématem je samozřejmě udržitelnost a příroda. Přichází k nám velmi mnoho návštěvníků a líbí se jim tu. Přijíždějí z České republiky, Německa a Rakouska, aby si u nás užili hezké chvíle a potěšili se touto výstavou fotografií. Wienerwald, tedy Vídeňský les, zní možná trochu tajemně, ale je to kouzelná oblast plná historie, přírody a kulinářských zážitků. Patří mezi ně pochopitelně i víno. Vinařství cisterciánského kláštera Talern se nachází v malebném dvoře uprostřed vinic. Kolem kostelíku, který slouží zároveň jako penzion, přijíždíme na nádvoří jednoho z nejstarších vinařství v Rakousku. U nás ve Wienerwaldu a jeho blízkém okolí je to dlouholetá tradice. Oblast totiž sloužila jako časté výletní místo a útočiště císařů a umělců, kteří sem přijížděli za inspirací a odpočinkem, ale také proto, aby si vychutnali život. Máme tu skvělou gastronomii, mnoho možností kulturního vyžití a samozřejmě také vynikající víno. U nás najdete prvotřídní odrůdy, například výběrová vína jako burgundské, rulandské modré, také autochtonní červená vína nebo dvě odrůdy bílých vín, které se pěstují pouze u nás. Rotgipfler a Zierfandler. A jak to vypadá ve vašich regionech s cyklistikou? Pro cyklisty je to tu ideální. Terén není příliš strmý, je rovinatý s občasným mírným stoupáním. Po cestě můžete navštívit mnoho zajímavých výletních míst nebo se zastavíte na dobré víno a něco dobrého k snědku. Pokračujeme na jih a už bychom se odpoutali od Vídně, když tu nás překvapí nové město. Vídeňské nové město. Dostálo sice svému názvu a bylo založeno jako pevnost bránící střední Evropu v podstatě na zelené louce, tedy nové město, nicméně už ve 12. století. Množství kavárniček, pěších a relaxačních zón, dětských hřišť a hlavně cyklistů je opravdu vídeňské. Vídeňské nové město vypadá hrozně cyklofriendly. Absolut. Wiener Neustadt liegt direkt am Eurovelo 9 gelegen. Přesně tak, vídeňské nové město leží přímo na trase Eurovelo 9. Přímo do města vedou dvě cesty. Centrum města je velmi vstřícné k cyklistům. Ve třech pěších zónách v centru je povolená jízda na kole, segveji a koloběžce. Nacházíme se ve středu města a cyklisté si to tu užívají. Když odbočí z trasy Eurovelo 9, dojedou přímo do centra a dají si něco dobrého v jedné z kaváren na hlavním náměstí Marienmarkt. Najdete tu kavárny, restaurace, pizzerie, restaurace s italskou i mezinárodní kuchyní, která je tu na velmi vysoké úrovni. Cítíte se to skoro jako v Itálii. Roku 1751 zde založila Marie Terezie Tereziánskou vojenskou akademii. Ta je dnes nejstarší vojenskou školou na světě a od jejího vzniku ji opustilo více než 11 000 důstojníků. Dobré velení je důležité, protože v nedalekém Katzelsdorfu čekají železné zálohy. V plné pohotovosti čeká v expozici 40 000 cínových vojáčků. V depozitářích jich leží dalších 400 000. Největší instalace, tedy obléhání Vídně, čítá 4 000 figurek. Nejde samozřejmě jen o cínové vojáčky. Nejstarší figurkou je například opice z roku 1775, která sloužila jako učební pomůcka. V největší expozici cínových figurek v Rakousku a druhé největší v Evropě nechybí samozřejmě ani Marilyn Monroe. Vídeň je přirozeným střediskem Dolního Rakouska. A přestože jsme do samotného hlavního města nevkročili, vedla nás Eurovelo 9 dlouho jakoby v jeho gravitačním poli. Byla to nicméně cesta plná nejen historie, ale i přírody, cyklistiky a kulinářských zážitků. A komu to nestačilo, může po Eurovelo 9 pokračovat do Štýrska.